Tak jo, já z vás dovidím. Vítám, přes tam, kde jsme mnohem skončili. Máme tu nový Separata a Big Lark. A je to na to. Bum bum bum, dostali jsme 4 ty. The situation room provides constant monitoring of every member nation in the council. If we allow panic levels to get out of control in any given nation, they're going to withdraw from the council. And they'll take their funding and additional support with them. The council's overall confidence in the XCOM project is shown on the primary meter above the main screen, the Doom Tracker. Commander to mission control. Command. Mně se nám chtěl určitě říct důležitýho, ale ne. Skenujeme po alieny, jestli zjistíme, co dělají. Commander, with this research complete, my staff and I currently have nothing to study. I would like to ask your permission to autopsy the alien cadavers retrieved from your last two field operations. I'm sure you would agree that if we're going to defeat the aliens, we must. Je, takže doktor Elena říká, že jsme vláda vypitvala nějakého aliena. Já. Takže já pokud nepletu úplně 4. 2 jsem odpálil raketou. A myslím, že tam ty dva další granátem, takže žádnýho nemáme. A má 5-4 metrovolik, xenobiologie. OK, proč ne? Engineering, tady tenhle je. Ale scope je o to, že vojákovi zvedne mísení o 10, což je jako vsaka dobrá věc. Akorát tak jeden, protože scope nahlazuje granát. New soldier. Jo, dáme loadout a takhle tomu vojákovi. Můžeme jebnout, kde to je. Jo, místo granátu mu můžeme jebnout takhle scope. A dáme jí zase granát, aby jsme ten scope mohli hodit vojákovi, který mu hodíme na misi. Takže vyšel ještě na situation room. A tohle je sakadová mise. Za tu, tohle mise rady. Mise rady jsou o jediné události, které občas přijdou. A jsou trochu těžší, ale mají určitou podmínku, ale jsou dobře placený. 250 dolarů. Paniky, redukce, asi overall úplně všude a 5 vědců. Za klasickou misi dostanete buď jenom 5 vědců, nebo 5 engineerů, nebo 200 dolarů. Tady máme 3 v jednom. Já bych to vzal a vzhledem tomu, že bych tuhle misi udělal, vezmeme naše nejlepší vojáky. Takže Ricarda. Tady. Pak dáme. Máme dost. A! Němec! Vezmeme nějakého Němce. Máme Argentínu. Britány, o, fotbal, ojojojoj, tak tomu vezmeme Brazilce. A vám z Británie, vy určitě umíte dobře mířit a vám dáme lepší míření, takže 70 má teďka 80, jakoby. Tak jo, letíme na misi. Z Brazílie do Austrálie, tak jo, no, se vojáčka podívá. Výhoda XCOM vojáku, podívej se všude. A co našim úkolem? Najít cíl, doprovodit ho do bezpečí, za ochránit ho za každou cenu. Že jakmile umře, mise neúspěšná. Ne, že by jako skončila, musíme prostě vojáky potom dostat do extract pointu, což je místo, kde se evakuujou, ale i tak jako. A extract point je tady. Extraction zone people. As soon as Anna Singh has been located, you are to bring her back here for immediate. Jo, má najít nějakou Anna Singh a pak ji přivést zpátky sem. Hezky pomalu a opatrně. Dokud ji nenajdem, tak ji oni nezabijou. Že tak to prostě funguje. Jo, dokud jsme ji my nenašli, tak oni ji taky nenajdou, jakoby. Co doufám. Tak, teďka takhle všem vojáku dám hlídku pomocí, že budu spamovat tab a téčko, jak to jemu nenabindovaný a tabem přepínám mezi jednotkama. OK, co dál? Jdeme se kouknout spoza autobusu. Nic. Koukneme se takhle sem. Nic. A budeme se pohybovat po pravý straně mapy. Hezký krok za krokem. A vždycky naši vojáci můžou hlídkovat.
Alien activity? V pořádku, v pořádku. Tady s tebou se podíváme na druhou stranu autobusu, nic. Na autobus nikdo nepoleze, protože tam není květí. Ty se jenom o malinký kousínek pohneš dopředu. A či tady lopeš dojde. Jo, takže se prostě dost často máte XCOM, že chodíte fakt políčku za políčkem, se chcete dělat opatrně a fakt, no, aby to bylo úspěšné. Tak dobré, jdeme kus dál. A máme vizuál na náš cíl. No náš cíl, na nepřítele. Náš cíl někde prostě je. A já nevím kde. Snad ji někde najdem. Nějaká Ana López, tu musíme najít všude. Když tak vezmeme nějakou jinou ženskou a řekneme, jo, to je Ana López. To je nový typ NMAKA, Teumit. A ty, to jsou Teumiti. Ty potom, co umřou, tak vypustí ze sebe jed. No hele, chlapku, já se o tebe postavím úplně, ale úplně jednoduše, jo? Abys mi náhodou nezabil vojáky, nebo je nepoplival, tím jedem. Papa! Podle mě, dobrý. Že se nemáme jeho metvolu, ale co už. A ty máš strašně blbý květý. Ty se pokeč. A ty hlídkuj. Někam jde. A dál bude pálit na vojáka, ale ne, on pálil na jinýho. Jo, on ho flanknul. Oj, tak OK. Tak to mám celkem spadele kliku, že minul, ale vzhledem tomu, že pálil, tak tím pádem nemůže hlídkovat. Takže se přiblížíme a začneme ho postupně bombardovat salvou. Kdo může, tak prostě po něm bude pálit vším, co má. Yep. A po případě, že to nevíde, tak tady nejbližší voják odejde s osejme granátem. Postupně prostě vypálíme všechny ostatní vojáky. Jsou to cca 50% šance, ale víte co? 50 je jednak u jedný pomalu. O, tady 60, že máš ten scope. Zásah. Ale celkem kouknu. Hodíme to tak, ať neodpalíme k tomuto auto. Jo, takhle. Že se za tím autem kečíme a schováme jedno z našich vojáků, tak jo, úplně explozi toho auta není v našem zájmu. OK, tak doufám, že brzo najdeme cíl a zdehneme. Protože extraction mise, že někoho máme evakuovat, obvykle fungují tak, že je lehký odpav, jakmile někoho najdete. Mingo. Piču, žen. Pardon, ženská blázně, proč nemáte ani triko? What the fuck? Budíš, no má hodně béžový triko, ale já jsem úplně blbý a nevím ho. Pičo, oni stojí uprostřed a pomozte mi. Ty NPCčka, kteří vše nic nedělají, dokud ke mně nepřijdou. A postupně se k ní přiblížíme. No dobrý, zatím po ní nepůjdou. Nevidíte, kde je Ana Sign? Já ji vůbec nevidím, kde je ta Ana Cedule? Ana Cedule! Ana Cedule! Ty nejsi Ana Cedule! A na tebe mám speciální plán. Věřil bys tomu? Kuk! Zrovna jsem lezel na celkem blbý místo. Vůči zbytku naší jednotky, chudák. Ty půjdeš tam a další kolo zajistíš Anu Ceduli. A vy jste postupně takhle připravíte. Ty půjdeš takhle sem a budeš držet hlídku, ať máme aspoň dvě hlídky. Nebo ne, nebo najdeš dalšího typu joudu. Zalzi. Jo. Yeah. No. Tak ty hlídkuj. A
ty taky. A budeme doufat, že nemůže střílet po Aně. Že jestli jo, uf. Au. Kde jsme? Nevíte, kde jsme? Já už se nevím, v Austrálii. Kde jsme tak byli do pedele. OK, ty se dost... Máme tu kivití tady, kdy skočíš sem? Jo, máme. Ty se přiblížíš tady sem. A potom budeš pálit. Každopádně teďka se vypálí zbytek naší jednotky a zkusíme ho prostě zabít. Případně bude, hodíme granát. Jo. Máme dobrý útoční pušky, ne? Co nic nedělají. Zachráníme Anu Sain. Jo, neboj, dostaneme se odsud. Tak a tak potom jsme spadla hlava, se to načetlo na téhle pozici. Jo, to nám je tenhle ten bastard, OK. Neměl by být na hlíce, tak ho zkusíme nějak ustřílet. Vším, co máme. Teď jsme bohužel minuli, předtím jsme to trefili. Tebe vojáku dáme takhle sem. Je to jenom poloviční krytí, já vím, ale i tak. Případně ty prostě házíš granát. Zásah, no. Dobře. Ty znovu jdeš tady k Aně s ceduly. A ustřílíme ho tentokrát. Nádeva. Back to the Sky Ranger as soon as possible. I don't know who you are, but I'd probably be dead right now if you hadn't shown up. A Anna cedule poběží do píči. Běž. Ty musíš zdehnout do té cedule. Do cedule. Takhle funguje ta hlídka. A na cedule musí utíct do cedule. A myslím, že to je cedule je... Cedule je doslova takhle. No nic, vzhledem tomu, že mě seveš. Tak tě ani granátem nemůžu odpálit. Ale ty bestie, víš co, není granát. Něco, co na tebe nemá dost cel. Jako... To není dobrý. Protože... On je na hlídce. A to znamená jedno. Jak se pohnu, bude pálit. A... Jediný můj voják, který ho vidí, má 65%. Já se k tomu nechci a odmítám vyjadřovat. Já už jsem s tím takto hold počítal. Řekl jsem si, že má 7 HP. To zvládne. No tak zkusíme dalších 67. O, můj bože, díky bohu. Ammo out. Pak si nabiješ, jak nás ale doběhneš. A na cedule poběží... Poběžíš hodně napřed, jo? Věřím, tady za toho pošlu dalšího vojáka, který tě bude hlídat. To je už tak má poslední výstřel zásobníku. Radši budu hlídat dvěma. Aha. Nech se snaží, aby to kumatový chlapku, že bys je ošmahnul ty alieny.
Poběžíš sem a nabiješ si prostě, až si budeš moc nabít. Poběžíme sem do pozice, snad nespustíme hlídku, dobře. A ty poběžíš taky sem do pozice. Ana se skočí. A ty se taky nabiješ. Ale teďka budeme doufat, že neodkrákluje Anu. Že po ní bude jisto ještě pálit. Ne, tak ne, a po Aně ne, díky bohu. Yeah, tolik k našemu kivití. Kvalitní německý porcelán, říkali. Vydrží všechno. Kvalitní německý porcelán. Yeah, jenže když ta raketa mine, tak s velkou pravděpodobností sejmu tuhle ženskou. No nic ženská, budete jist tak jako Jan Hus. Prostě v jednom ohni. Aha. Víš co, půjdeme na jistotu vojáku. Ty půjdeš... Já tady už by to byl dashing. A když tě pošlu sem, měl bys být schopen na něj dohodit granát. Že je to tak. Jo. Takže se jdeme hrát do letu. Kdo zvládne se střelit? Už víme. Ty hlídkuj. Ty... se přesuneš k Aně a ti můžeš hlídat. Taky budeš hlídat. A na... rád bych se posunul dál, ale potřebuji se skupit vojáky. Tady je náš... klápek, který už dobu nemá nabito. Tak si nabije, jen tak mimo kvití, protože může. A ostatní s Anou se přesunou dál, ale tak, aby nepoběhli tím jedem. Ana poběží sem, do plnýho kvití. A v dalším kole doběhne tam. Mezitím zbytek vojáků poběží co nejblíž k ní to jde, aby pořád mohli mít akci na hlídání. A budou hlídkovat. Dobře. Ana by teďka měla být schopná doběhnout do bodu. A tím by mi se měla skončit. Dobře. 6 metrů máme. Z toho bůh ví, kolik z toho jsem odpálil, takže nevím, kolik jich z toho celkově bude, ale máme 6 metrů. 6 metrů mají MZáci určitě. Bohužel těm zmenům to je jedno. Je jich mnogo. Ale my se zácha na VIP považuji za úspěšnou. Máme i pár povýšení. Máme tu našeho snipera. Schopnost. Když se někoho vystřelíš all targeting, tak ostatně dostanou 10% gameů. Nebo bullet swank, střílení z pevné zbraně nesežere v akci, pevný tah. Může jako střílet dvakrát. Ten holotargeting považuji za přednější. Run and gun schopnost, dobré. Buď jakože když po tobě někdo vystřelí a ty se zrovna nehejbal, tak ty vystřelíš na zpátek. Ne. Že když se nehejbal, tak má automaticky hlídku. Já mám radši ten rychlejší běh. Protože, víte jak, dál doběhneš, díl přežiješ. To jako když jste v lese s tlustým člověkem, nebo se mnou, taky přežijete. Ale tak byste byli ještě na tom hůř jak já. Tak lidi, a tohle by bylo asi z téhle epizody XCOM všechno. Díky za sledování, čau čau.